Dobrý den, přátelé. Je po víkendu, při kterém jste si zcela jistě odpočinuli, jak fyzicky, tak i psychicky, což je v dnešní podivné době nesmírně důležité. Takže tu máme 13. února a mnozí si říkají, zaplať Bůh, že není pátek. Jenže je pondělí a my se pohledem do kalendáře dozvíme, tedy většina z nás, že svátek má dnes Věnceslav, anebo také Věnceslava. Tohle mužské křestní jméno má slovanský původ. Jde o novodobou podobu jména Václav, respektive jeho latinské verze Venceslaus. Překládá se stejně jako jméno Václav, tedy více slavný, slavnější. Ono totiž staroslovansky se vence užívá ve významu více. Jsou tací, kteří toto jméno vykládají zcela nesprávně z novodobého slova věnec, tedy jako ověnčený, vítěz a nebo také předzvěst jara. Už na začátku jsem řekl, že dnes má svátek i Věnceslava, což je ženská podoba mužského jména Věnceslav. Ovšem to, že jde o slovanské jméno, které se objevuje ve všech slovanských jazycích, ještě neznamená, že nemá podobu i v němčině, francouzštině, italštině, španělštině či angličtině. A i maďaři mají svoji mutaci – a to v podobě Venco. Věnceslavů je u nás pouhých 62, takže jej řadíme až na šestisté čtyři a sedmdesáté místo. Je nutno dodat, že dnes, kromě Věceslavu a Věnceslav, mají svátek i nositelé jmen jako Věněk, Věnika, Jordán a Jordana. No a svátek máme i my, tedy Svobodné rádio, protože dnes je Světový den rádia. Svátek nesvátek, honem se podívejme do historického okénka. Roku 1921, po smrti Václava I., usedá na knížecí trůn jeho žena Kněžna Drahomíra ze Stodor za svého syna Václava. Roku 1306, po smrti Václava II., český a polský král Václav III. provdal Anešku Přemyslovnu za korutanského vévodu Jindřicha. V roce 1633 přijel před katolický soud, tedy před inkvizici v Římě, Galileo Galilei, aby před ní obhajoval svou teorii o kulatosti a otáčení země. No a v roce 1945 rudá armáda dobila maďarské hlavní město Budapešť, které do té doby bylo v držení německého Wehrmachtu. V tentýž rok, ale den předtím, Zahájili bombardéry anglického královského letectva a bombardéry amerických vzdušných sil masivní třídení bombardování Drážďan, hlavního města německé spolkové země Sasko. Při tomto bombardování 1296 letadel anglické RAF a americké USAF schodilo na město přes 3900 tun výbušných a zápalných, tedy napalmových pum. Následné ohnivé inferno zničilo plochu 6,5 km čtverečních městského centra. Dodnes se vedou spory o přiměřenosti tohoto bombardování, neboť cílem nebyla celá infrastruktura, jako například mosty nebo rozsáhlé průmyslové oblasti mimo centra města, a že útok proběhl jako bombardování plošné bombardování, zejména na civilní objekty a ne jako nálet přiměřený vojenským cílům. Město mělo malý nebo žádný vojenský význam. Navíc tam tudy v té době proudilo velké množství uprchlíků. Drážďany byly kulturním centrem zvaným Florencí na Laby. Počet obětí se podle posledních výzkumů pohybuje někde mezi 18 až 25 tisíci. Poválečné diskuze polemizují o tom, zda bombardování Drážďan bylo oprávněné a zda jeho výsledek lze označit jako válečný zločin. Tady si dovolím připomenout bombardování Prahy o dva dny později, 14. února, což bude zítra. Připomínám to proto, že toto bombardování se dává do souvislosti s bombardování drážďan tím, že prý došlo ze strany USA k omylu, že si Prahu spletli s drážďany. Dovolím si poznamenat, že dokážu pochopit, že se letouny B-17 z 1.90 a 398. bombardovací skupiny pevní letecké divize 8. letecké armády amerického armádního letectva se odklonili od své trasy díky navigační chybě. Ale nějak nedokážu pochopit, že si piloti zmíněného leteckého svazu dokázali splést klidné město z již druhý den hořícími drážďanami. Mimochodem táta mi říkal, že odlesk ohně hořících drážďan byl viditelný až v Kralupech, což je vzdušnou čarou cirka 100 kilometrů. Jen připomenu, že v důsledku tohoto náletu na Prahu bylo zabito 701 a zraněno 1184 lidí, bez přístřeší zůstalo 11 000 Pražanů, přes 80 lidí zůstalo nezvěstných. Až v roce 1971 Objevili stavbaři ve sklepě domu na Vinohradské třídě 23 mrtvol do té doby nezvěstných lidí, kteří se udusili v zasypaném krytu. Závěr k tomuto a nejen k tomuto bombardování civilních oblastí z bezpečné 10 kilometrové výšky nechci každý udělá sám. K prostudování je v současné době dostatek patřičné literatury. A jako vždy, nakonec každého úvodu daného monitoru přidám pronostiku pro tento den. Ta zní, o svatém řehoři mrazy přituhnou a vše moří. A teploty obsané ze statistik Clementína jsou tyto. Rok 1992 plus 14,1 stupně Celsia a rok 1929 minus 25,7 stupně Celzia. Úvod dnešního monitoru máme zdárně za sebou a můžeme se vydat do víru mediálního prostoru. A dnes začneme takto. Na Nové republice byl otištěn článek Rostislava Iščenka Nezávidění hodný osud amerických spojenců v Evropě. Ukrajinský příklad pro postsovětské limitrofy. Systematické odmítání USA jednat o kompromisním řešením na Ukrajině není rozmar nebo hra mozků. Pro spojené státy je boj o Ukrajinu stejnou nutností jako pro zelenského pokračování v bitvě o Bachmut, kterou Ukrajina již prohrála a která je z vojenského hlediska zbytečná. Vojáci vždy uvažují v rámci hospodárného a racionálného využití dostupných sil a prostředků, z tohoto pohledu je Bachmut mimochodem i Seversk už dávno zrelí na opuštění. Dalo by se postupně formou týlových bojů ustupovat na nové linie, čímž by se také zachránili životy mnoha vojáků a současně vyrovnávat frontovou linii a zaujímat výhodnější pozice pro obranu. Válka je však pouze pod systémem politického systému z politického hlediska je lepší pokračovat v odporu u Bachmutu i za cenu totální katastrofy a obrovských lidských strát, než organizovat jakýkoliv třeba i úspěšný ústup. Kvalita ukrajinské pěchoty pruce poklesla a organizovaný ústup pod tlakem přesily nepřítele je nejobtížnějším možným manévrem. Jestliže v obraně nevycvičená, mobilizovaná ukrajinská armáda dokáže i za cenu hromadných obětí, ale i to s velkými potížemi, alespoň udržet celistvo z frontové linie, podle Prigožina jsou vytlačováni, ale průlom ještě nenastal. Pak při ústupu v délce několika desítek kilometrů přes otevřený terén, pod tlakem technicky daleko silnějšího, lépe vycvičeného a vybaveného a mobilnějšího ruského vojska, hrozí vysoké riziko ztráty kontaktu velení s vojskem, rozpadu armády jako jednotného organismu a přechodu k odporu nesouvislých skupin bojujících tam, kde je nepřítel najde, odtržených od vlastního týlu, dokud nedojdou zásoby munice. Výsledkem může být hromadná kapitulace a vznik díry ve frontě, která bude široká 50 až 100 km a hluboká 20 až 30 kilometrů, již nebude čím zaplnit. Při absenci vycvičených mobilních záloh a při neobsazeném týlovém ohraničeném pásmu se špatně vycvičenou armádou, která ztratila velkou část svého bojového ducha, může být takový ústup osudný až tragický. Ale i za těchto okolností by to armáda riskovala, protože ústup je šancí zachránit alespoň nějaké muže, zatímco odpor jednoduše spálí rezervy. Existuje však ještě jeden problém, který je čistě politického rázu. Stráta Bachmutu, i kdyby se pak podařilo stabilizovat linii fronty na spojnici Torec, Konstantinovka, Družkovka, Kramatorsk a Slaviansk, budou nevyhnutelně znamenat opuštění Severska, Kupianska a návrat ruských ozbrojených sil ze severu do předměstí Charkova s případným obsazením těch území Charkovské oblasti, které jsme opustili loni v létě a na podzim. Takový rozsáhlý ústup ukrajinské armády by vedl západ, který již nyní pochybuje o schopnosti Ukrajiny dlouhodobě odolávat k závěru, že Kiev je strategicky poražen a že další podpora je zbytečná. Na Ukrajinu by se tak nedostala ani vyloženě nedostatečná vojenská pomoc Západu, která byla přislíbena do konce léta. Bez této pomoci nemá režim šanci udržet se delší dobu. Žádná šance tak jako tak není, ale další pomoc bude prodlužovat agónii a udržovat při životě iluze. Jinak by už žádné iluze nezůstaly. Zelenský se tedy v bitvě o Bachmut vzdává toho, čeho mu není líto lidských životů, a snaží se získat nejzácnější zdroj ze všech – čas. Jak bylo uvedeno výše, Ukrajina hraje v americkém souřadnicovém systému podobnou roli jako Bachmut. Kijevské úřady a jim podřízené obyvatelstvo nejsou pro američany přáteli ani příbuznými, není jim jich líto, stejně jako jim není líto území, která se mění v divoké pole. Při prodlužování ukrajinského odporu je pro Američany důležité získat za každou cenu stejný vzácný, nejvzácnější zdroj čas. Potřebují čas na provedení vojensko-politického a finančně-ekonomického manévru. Manévr probíhá v několika směrech. První z nich je na snadě: USA nutí své evropské spojence, aby co nejdříve poskytli Ukrajině masivní vojensko-technickou podporu. A to na úkor toho, že se vynulují nikoli zásoby v evropských arzenálech, ale technika, která se používá v regulérních armádách členů EU a NATO. Spojenci zatím otálejí, dávají málo, flikují, nabízejí věci zastaralé, rozbité, ze zásob, u nichž bude trvat několik měsíců, než se dají do pořádku. Ale špatnou zprávou je, že se jedná pouze o začátek. USA se nevzdávají a tlačí na pilu již nyní prosazují otázku převodu letadel na Ukrajinu. Prozatím mohou být letadla ještě odložena na příští rok, ale spojenci byli v zápětí vyzváni k recipročnímu gestu dobré vůle, co nejdříve a masově postoupit své zbraně Ukrajincům. Druhá možnost je také zřejmá. USA se snaží vytvořit nové krizové oblasti v Zakavkasku, v Střední Azii a na Blízkém východě, přičemž doufají, že Rusko bude nuceno odklonit značnou část svých zdrojů z ukrajinského válečného prostoru, aby tyto nové požáry uhasilo. USA také očekávají, že se jim v průběhu těchto nových lokálních krizí podaří podkopat ad hoc rusko-turecko-iránské spojenectví, které je vytlačilo z Blízkého východu. Turecko je jeho slabým článkem. A tím výrazně zhoršit celkové geopolitické postavení Moskvy. Třetí je snaha vyladit sankční mechanismy s cílem destabilizovat ruskou ekonomiku a následně i sociální sféru tím, že Moskva bude mít tak velké vnitropolitické a ekonomické problémy, že již nebude moci vést aktivní zahraniční politiku, včetně vojenské, a bude muset přistoupit na mír příměří za amerických podmínek. Čtvrtou je snaha přinutit východoevropské spojence, především Polsko, k přímé vojenské konfrontaci s Ruskem dříve, než Ukrajina definitivně ztratí veškerou schopnost klást odpor. Jak vidíte, američané nevymýšlejí nic nového. Potřebují čas navíc, aby zvýšili tlak v předem zvolených směrech a počítají s tím, že dříve nebo později by měl tlak dosáhnout kritické úrovně a Rusko zlomit. Proč však nejsou ochotni uzavřít kompromisní mír bez jakéhokoliv rizika, který by jim pomohl zachovat tvář, i když by nevyřešil všechny problémy? Jistě by jim alespoň umožnil během vzniklé pauzy lépe se připravit na další kolo bojů. Do určitého okamžiku bylo takové příměří možné, protože vypuknutí války narušilo plány všech zúčastněných stran na obou stranách frontové linie. V této fázi je to však již problematické, protože požadavky Moskvy se oproti březnu a dubnu 2022 zvýšily v důsledku upevnění ruských pozic na frontě. Po zahájení plnohodnotné ofenzívy ruských ozbrojených sil, která je na dosah, ve skutečnosti začaly předběžné boje a generální ofenzíva začne pravděpodobně po pádu Bachmutu, se příměří stane definitivně nemožným. Aby se taková příležitost znovu naskytla, budou muset USA při nejmenším přesvědčit Polsko, aby vstoupilo do války. To bude mnohem obtížnější než v roce 2020, kdy se Varšava otevřeně připravovala na intervenci v Bělorusku. Faktem je, že pro Washington znamená příměří geopolitickou porážku stejnou, jaká by nastala pro Ukrajinu po úspěšném a včasném ústupu z Bachmutu na nové pozice, i když by se vyhnula zbytečným ztrátám na lidských životech. V jakémkoliv formátu příměří, ať už by bylo pro Rusko velmi nevýhodné, by byly zřejmé dva momenty. Za prvé, USA oznámili světu, že jejich cílem je porazit a zničit Rusko, ale tohoto cíle nedosáhli, což znamená, že k tomu nejsou dostatečně silné. Za druhé, USA prohlásili, že vedou válku na podporu územní celistvosti a svrchovanosti Ukrajiny. Za nejméně výhodné ze všech možných podmínek příměří pro Rusko, s nimiž Moskva už v současnosti nesouhlasí, však bylo podle nich uznání rozdělení Ukrajiny. Minimálně měla být uznána ruská svrchovanost nad Krymem, Sevastopolem a Donbasem, nyní také už nad Chersonskou a Záporskou oblastí. Z hlediska udržení kontroly USA nad Evropou by taková dohoda znamenala smrtelný úder, neboť by USA dali najevo svou neschopnost udržet integritu svého klíčového spojence v této válce, a to i přes totální mobilizaci kolektivních zdrojů Západu. Západní Evropa je do té míry držena v područí USA díky podpoře východoevropských limit trofů, Ti slouží USA věrně, protože je považují za spolehlivý vojensko-politický deštník proti Rusku. Prohra Spojených států ve válce o spojence ve východní Evropě by drasticky snížila jejich důvěryhodnost a hodnotu v očích limitrovských elit. Rumuní již prohlásili, že po porážce USA na Ukrajině se přesunou do ruské sféry vlivu. Pro ostatní, například po Baltí, to nebude tak snadné, ale pro americké vládnoucí elity, které se dosud opíraly o neotřesitelnou autoritu Ameriky, ztratí značnou část svých politických možností na domácí scéně. Obecně by se východní Evropa v případě porážky USA na Ukrajině svou mírou proti amerického kvasu přiblížila současné západní Evropě. Na druhé straně na západě začne řada států de facto prosazovat politiku neutrality. Američané přijdou o relativně monolitní evropské předmostí, což prudce zhorší jejich geopolitickou pozici a sníží možnosti finančního a ekonomického tlaku na jejich protivníky. Příměří je tedy pro USA špatné, protože snižuje jejich šance na revanš. Navíc, čím déle bude příměří trvat, tím menší šanci USA mají. Proto USA bojovali a budou bojovat až do posledního Ukrajince. A nevypadá to, že by z pasti vypustili Polsko a pobaltí. Pokud je Washington nedokáže přimět ani k tomu, aby bojovali společně nebo místo Ukrajiny, tak nevím, jak v Tichomoří, ale v Evropě už rozhodně nic nezmůže. Při pohledu na to, co se děje na Ukrajině, by tedy měli východoevropští spojenci pochopit, že je to i jejich osud, pokud zůstanou v americkém vojensko-politickém systému. Ti, kteří chtějí žít, by se měli za každou cenu snažit dostat ven a ti, kteří nevěří, mají jisté, že budou mít svůj bachmut. Vždyť zavěsit na krk Rusku rozvrácená, válkou zničená a o obyvatelstvo ochuzená území nejen v Černomorské oblasti, ale i v Pobaltí je vlastně také způsob, jak oddálit nevyhnutelný kolaps Pax Americana. Z mého pohledu by se měli Evropané osudu Ukrajiny za každou cenu vyhnout, ale zdá se, že někteří evropští politici jsou dokonce ochotni pišnit se tím, že každý z limit trofů bude mít svůj Bachmut, zatímco pro Ameriku bude Bachmutem Evropa. USA se už tradičně budou snažit udržet své území mimo válečnou pohromu. Evropané tahali horké kaštany z ohně pro USA již ve dvou světových válkách za cenu obrovských obětí, ale zdá se, že evropanství je osud. Historie je ničemu nenaučila a tak chtějí experiment zopakovat po třetí. Pokračovat budeme slovenským portálem Badatelnet. Norská akademička navrhuje využívat těla mozkově mrtvých žen k plození dětí. Anna Smajdorová, profesorka filozofie a etiky na univerzitě v Oslu navrhla, aby těla žen, které byly prohlášeny za mozkově mrtvé, byla použita k donošení nenarozených dětí. Ve svém příspěvku s názvem Těhotná dárkyně celého těla napsala – Těhotenské dárcovství celého těla nabízí alternativní způsob otěhotnění pro nástávající rodiče, kteří chtějí mít děti, ale nemohou nebo nechtějí dítě donosit. Smajdorová také navrhla, aby i muži s mozkovou mrtvicí měli potenciál porodit dítě, což by zvýšilo počet potenciálních dárců a zmírnilo obavy feministek. Dystopický článek byl publikován v časopise Teoretická medicína a bioetika koncem loňského roku. Webové stránky LifeSite News píší, Smajdorová tvrdí, že využití žen, které byly prohlášeny za Moskově mrtvé jako hostitelky pro donošení dítěte, by mohlo být v budoucnu životaschopnou a etickou možností. Nyní víme, že ženy s mozkovou mrtvicí mohou úspěšně dokončit těhotenství. Neexistuje žádný zřejmý lékařský důvod, proč by takové těhotenství nemohlo být také záměrně počato. Těhotenské dárcovství celého těla je logickým důsledkem dnešní zvrácené praxe odebírání orgánů. Ve svém článku se Smajdorová věnovala etickým problémům, které mohou vyvstat v souvislosti s takzvaným celotělovým dárcovstvím. Tvrdí, že pokud akceptujeme moderní praxi dárcovství orgánů od lidí se smrtí mozku, pak to představuje pouze rozdíl ve stupni této praxe. Celotělové těhotenské dárcovství zahrnuje zacházení s tělem pacienta jako s prostředkem k dosažení cíle, nikoli jako s cílem samotným. Pacient se z centra lékařského zájmu stává zásobárnou tkání, které mohou být použity ve prospěch ostatních, uvedla profesorka etiky. Ale to už je součástí našeho procesu dárcovství orgánů, pokračovala. Dárci orgánů jsou téměř vždy pacienti, kteří jsou již napojeni na umělou plicní ventilaci. Pokud je pacient považován za vhodného dárce orgánů, bude pokračovat ventilace a další lékařské postupy, aby se zajistilo, že orgány budou v optimálním stavu pro transplantaci. Smajdorová uzavírá. Pokud považujeme celotělové těhotenské dárcovství za jednoznačně pobuzující, naznačuje to, že stále potřebujeme zodpovědět některé nepříjemné otázky týkající se budoucnosti dárcovství orgánů od mrtvol. Jak již léta upozorňují novináři z LifeSite News, dárcovství orgánů je skutečně spojeno s velkými morálními problémy. Na tuto skutečnost upozorňujeme již několik let v řadě našich článků. Smajdorová tak správně uvádí logickou souvislost mezi svou myšlenkou celotělové těhotenského dárcovství a dárcovstvím orgánů. Problém s dárcovstvím a odběrem orgánů spočívá v tom, že předpokladem pro odběr orgánů je, že osoba byla prohlášena za mozkově mrtvou. Osoba, která je prohlášena za Moskově mrtvou, však ve skutečnosti stále žije, protože má normální puls a krevní tlak, tráví potravu a vykazuje další známky života. Těhotné ženy, které jsou Moskově mrtvé, mohou dokonce donosit dítě až do porodu, jak zdůrazňuje sama Smajdorová. Může mrtvý člověk dát nový život? Pravděpodobně sotva. Kromě toho je známo několik případů, kdy se lidé probrali i poté, co byli oficiálně prohlášeni za Moskově mrtvé. Tady mi to nedá a dodám. Další metodou transhumanizace západního typu by mohlo být využití dělohy ženy s mrtvým mozkem jako inkubátoru. Vůbec bych se nedivil, Kdybychom se za pár měsíců dočetli, že ženy s mrtvým mozkem mohou být využívány mimo jiné také pro placené sexuální potřeby nekrofilů. Konec konců i oni mají svá lidská práva, že? Nakonec nepřipomíná vám to Lebensborn? A ještě mě tak napadlo, co takhle to tělo, co je mozkově mrtvé, sežrat, alespoň nebude potřeba chovat jateční dobytek, zachráníme země kouly, bude méně CO2 a lidožrouti, stejně jako ti nekrofilové, mají přece svá lidská práva. Jojo, Julius Machulsky se projevil jako vizionář, když v roce 1983 natočil sexmisy. Do zajímavého webu Ruský carhrad nebo cařihrad sáhl Boris Messár, a pro CZ24 News pracoval článek tamo otištěný. Blitzkrieg ukrajinských ozbrojených sil přes Krym. Jeden den zachránil Rusko před smrtí, ke ho odsoudil Západ. Pouhých 24 hodin dělilo Rusko od rozsudku smrti, ke kterému ho Západ odsoudil. Byli to američané, kdo probudil ruského medvěda a očekával, že ho stáhne z kůže ale přepočítali se. Blitzkrieg ukrajinských ozbrojených sil přes Krym, který byl detailně propočítán, a celá speciální operace na zničení naší země jako celku selhaly. V pátek 24. února uplyne přesně rok od chvíle, kdy Rusko zahájilo speciální vojenskou operaci s cílem demilitarizovat a denacifikovat Ukrajinu. Za tu dobu se ruským vojákům podařilo získat zpět iniciativu na frontách a země se naučila masově vyrábět vysoce kvalitní vojenskou techniku, zatímco americké arzenály jsou na pokraji vyprázdnění. Všechno však mohlo být jinak. Rusko bylo doslova den od smrtelného nebezpečí a USA probudili samotného ruského medvěda. Sloupkař Alexej Toporov se o tomto momentu podrobně věnuje ve svém článku. V noci z 25. na 26. února měla začít rozsáhlá krvavá čistka ruského světa. Jak se však říká na internetu, něco se pokazilo. Přesněji řečeno, Rusko zahájilo speciální vojenskou operaci den před příchodem celé vražedné armády. Bojovníci Doněcké lidové republiky řekli prvnímu ruskému novináři, že když věděli, jaké síly jsou na ukrajinské straně soustředěny proti oběma republikám, tedy Luhanské a Doněcké, připravovali se v prvních dnech loňského roku na těžké obrané boje ve městech a v duchu se loučili. Mezitím úřady republik vyhlásily evakuaci žen, starých lidí a dětí a automobily s reproduktory vyjeli do ulic a vyzývali toto obyvatelstvo, aby se autobusy vydalo na ruské území. Tragické rozuzlení bylo blízko. Rusko však zmařilo všechny karty zákulisních loutkářů tím, že udeřilo jako první. Zahájilo protivzdušnou obranu přesně o den dříve, 24. února. Připomeňme, že krátce před zahájením speciální operace zveřejnil Eduard Basurin, oficiální představitel lidových milicí Doněcké lidové republiky, mapu ofenzívy od zajatých ukrajinských bojovníků. Podle mapy ukrajinská skupina plánovala postupovat v operačních a taktických skupinách na sever, jich a východ. S aktivním využitím bojového letectva, dělostřelectva a tak dále. Plánem bylo odříznout Doněck od Luhanska, poté území republik od hranic s Ruskem, který chtěli dosáhnout třetí den bleskové války. Hlavní města neměla být napadena okamžitě, ale počítal se s divokou vyčerpávající blokádou, po níž mělo následovat vyčištění přeživších. Současně za sebou byl jako obvykle úkol krvavé represe svěřen bojovníkům zborů národní bezpečnosti, rozuměji fašistům. Ukrajinské ozbrojené síly zjevně neměly v úmyslu zastavit se v republikánské části Donbasu. Existovaly také plány na invazi do ruských pohraničních oblastí, zejména do Belgorodské oblasti a na Krym. Zajímavé je, že po vstupu do Chersonské oblasti naši vojáci objevili předem orazítkované ukrajinské medaile za dobytí Krymu. Současně bylo podle plánu na území EU synchronně rozmístěno vlastní uskupení NATO – Takto měl americko-polský kontingent blokovat případné rozmístění našich vojsk v Kaliningradské oblasti a rumunský kontingent měl blokovat ruské mírové síly v Podněstří. Jinými slovy, stejně jako v roce 1995 jednal agresor společně se západními zeměmi manipulátory. Je možné, že celý plán invaze připravili oni. A teď si dáme AE News. Samozřejmě, že pošleme slovenské vojáky do války, samozřejmě. Slovenský premiér v demisi Heger jako první v EU potvrdil, že pošle slovenské vojáky do války kvůli Ukrajině. Slovensko prý o tom nerozhoduje. Uklouzlo Hegerovi z úst, ale rychle to na Evropském výboru Národní rady zamluvil, aby si to nikdo nevšiml europoslanec Milan Uhrík se přitom premiéra jenom ptal, kde jsou limity slovenské vlády a jestli kromě zbraní bude Hegerova vláda na Ukrajinu posílat i vojáky. Ve středu 8. února 2023 proběhlo v Národní radě Slovenské republiky v poslaneckém evropském výboru jednání členů výboru, premiéra v demisi Eduarda Hegera a pozvaných hostů. Které se týkalo i dodávek zbraní a především stíhaček MIG-29 z výzbroje slovenské armády na Ukrajinu. Mezi pozvanými hosty k jednání byl i europoslanec Milan Uhrík za Hnutí republika, který položil Eduardu Hegerovi otázku, kde jsou vlastně limity pomoci Ukrajině. Kde je ta hranice, kdy už slovenská vláda nebude moci Ukrajině vyhovět, protože by to ohrozilo slovenskou bezpečnost? Milan Uhlík se Hegera ptal, jestli to skončí posíláním tanků a stíhaček na Ukrajinu, anebo jestli to bude pokračovat i vysláním slovenských vojáků na Ukrajinu do války, když je zjistí, že má málo vojáků. A kde je limita, ptal se europoslanec premiéra a ten mu nakonec odpověděl způsobem, že Hegerova odpověď doslova šokovala slovenské domácnosti. Eduard Heger totiž Milanu Uhlíkovi odpověděl, že samozřejmě, samozřejmě, že Hegerova vláda pošle slovenské vojáky do války, myšleno kvůli Ukrajině, protože o tom prý na Slovensku nerozhodují. Hegerovi tento výrok omylem vyklouzl z úst a v zápětí si uvědomil, co udělal, takže se opravil a začal mluvit o zodpovědnosti a o závazcích Slovenska vůči NATO a o závazcích vyplývajících z mezinárodních sluv. Jinými slovy, pokud o tom rozhodne aliance, že NATO zasáhne do bojů na Ukrajině, Slovensko vyšle vojáky do války. Ale nejen na to. Žádost Kieva může být bilaterální, tedy žádost o vojáky slovenské armády adresovaná slovenské vládě nikoli NATO. Na ruské televizi se Hegerův výrok dává do souvislosti s posledními výroky polských politiků, kteří se netají svým odhodláním poslat svou armádu na Ukrajinu, čímž by Polsko zatáhlo do války s Ruskem celé NATO. Pokud by Polsko přišlo do konfliktu s Ruskem, potom se dá očekávat, že Rusové by provedli údery i na polské vojenské základny, pokud by na ukrajinském bojišti začaly třeba polské stíhačky útočit proti ruským pozicím. My tady nerozhodujeme, o vyslání našich vojáků totiž rozhodují závazky vyplývající z mezinárodních smluv. Daleko větším zděšením je ale Hegerovo uřeknutí se, že o tom na Slovensku nerozhodují. To sice není tajemství, ale v této souvislosti ten výrok působí jako odhalení stavu a skutečnosti, kdo bude rozhodovat o vyslání slovenských vojáků na Ukrajinu. Nebude to slovenská vláda, bude to NATO a Brusel. Heger se vyhnul místopisnému určení války, řekl pouze, že samozřejmě, že pošle slovenské vojáky do války, pokud půjde o plnění aliančního závazku a plnění mezinárodních smluv. Jenže pozor! Heger mluvil neurčitě o NATO, ale také o mezinárodních smlouvách a o závazcích z těchto smluv vyplývajících. A Slovensko má podepsané mezinárodní smlouvy s USA o amerických základnách na Slovensku, stejně tak má mezinárodní smlouvy s Ukrajinou. Nikde není garantováno, že slovenská vláda nepošle v rámci těchto závazků na Ukrajinu vojáky, a to i bez účasti NATO, protože to zkrátka vyplyne z jiných smluv, než je Washingtonská smlouva o NATO. Heger si dával v odpovědi Uhlíkovi velký pozor, aby neřekl nic o Ukrajině, ale pouze jen obecně o tom, že Slovensko vyšle vojáky do války, pokud to bude vyplývat splnění mezinárodních smluv a závazků. Ruská média jsou přesvědčena, že odklad předčasných voleb na Slovensku až na září tohoto roku má souvislost se závazky Hegerovy vlády vůči NATO a Ukrajině v případě vyslání vojska NATO na Ukrajinu. Američané mají obavy, že po volbách dojde na Slovensku k obratu politiky a neochotě posílat dál na Ukrajinu zbraně, takže Američané potřebují, aby Hegerova vláda na Slovensku v demisi vydržela za pomoci proamerické prezidentky co nejdéle. Historie se opakuje a Slovensku hrozí, že jeho vojáci opět potáhnou do války společně s Eurovermachtem na Rusko. Vláda v demisíž nemá žádné mantinely a může dovést Slovensko do války s Ruskou federací velmi efektivně a rychle, protože na Ukrajině zoufalá situace a odvodové komise už chytají Ukrajince dokonce i na sjezdovkách v lyžařských rezortech na západní Ukrajině. Rusové zničili na frontě už 8 ukrajinských mobilizačních vln a tato devátá vlna už čerpá nové mobíky z ničeho. Kiev nutně potřebuje 500 tisíc až 1 milion nových vojáků a ty prostě doma už nesežene. Ukrajina bez vojáků členských zemí NATO tento rok už nepřežije. Slovensko se v roce 1941 zúčastnilo tažení vojsk Wehrmachtu a dalších zemí Evropy do Sovětského svazu v rámci operace Barbarosa. Tehdy se jednalo o stejný narrativ jako dnes, tedy snaha o rozbití a rozparcelování Sovětského svazu na menší části, tedy na systém rozděl a panuj ve smyslu tehdejšího plánu budování velké a mohutné říše. Po skončení války se měla jmenovat Germánia a měla se rozprostírat od britských ostrovů přes celou Evropu, Skandinávii a Severní Afriku až po Kavkaz a po Ural – tento ambiciózní plán má dnes zmenšenou podobu s názvem Evropská unie, která je řízena vnuky, pravnuky a vnučkami a pravnučkami vysokých SSáků a důstojníků Wehrmachtu, kteří se dnes etablují jako neomarxističtí liberálové. A co je úsměvné, že se chovají pořád postaru jako jejich prarodiče. Tedy jako fašisté s diktátorskými maníry nad celou Evropou a celých 78 let po druhé světové válce tito vnuci SSáků znovu posílají tanky a zbraně na Ukrajinu do války proti Rusovi jako jejich dědečkové. A vazalské země říše, dnes Evropské unie, znovu slibují věrnost a slib plnění závazků svých vojsk v případě, že říše povolá vojáky těchto zemí do společného tažení proti zemi Sovětů, dnes Rusku. Polská armáda čeká na vhodný okamžik pro vtrhnutí na západ Ukrajiny pod záminkou obrany Ukrajinců s polským etnickým původem před ruskou armádou. Je třeba se chystat na všechno, protože politici válku chtějí a o válce již je podle všeho rozhodnuto, jen se hledají záminky a vyčkává se na příhodný krok. Povolání vojsk NATO na pomoc Ukrajině bude překročením Rubikonu a politici to vědí a obávají se toho. Lidem budou s rukou vytrženy nákupní vozíky a do ruky dostanou povolávací rozkazy, a hned potom zbraně bez nábojů, protože náboje dostanou z bezpečnostních důvodů až na Ukrajině na frontové linii v zákopech. Stejně tak to probíhá při odvodech na Ukrajině. A proč to všechno? Polská armáda tento rok s vysokou pravděpodobností vstoupí na Ukrajinu a zatáhne tím NATO do války s Ruskem. Ruští pozorovatelé v ruských médiích toto považují už prakticky za jistotu, protože na polských hranicích s Ukrajinou se schromažďují polské útvary již od prosince a čekají na to, až ukrajinská armáda bude na Donbasu rozdrcena, aby se polská armáda nesetkala s odporem při obsazování západu Ukrajiny. V této věci potřebuje paradoxně polská armáda spolupráci ruské armády. Rozbornka Ukrajiny je v plném proudu a šílený Andřej Duda společně s premiérem Mateusem Moravěckým v posledních dnech vypouští neuvěřitelné výroky, jako třeba ten, že Polsko vzniklo kvůli tomu, aby se stalo hrází proti rozpínavému Rusku a že Polsko je předurčeno k této úloze. Tyto patetické výroky deluzorních polských politiků pouze ukazují, že se doslova zbláznili a chtějí si na Ukrajině realizovat sen o vzniku Velkopolska, prostě je to snaha o oprášení představ generála Pilsudského neblahé paměti. Ruská média. Země na to nakonec pošlou Ukrajině i své vojáky. Je to jen otázka krátkého času. Ovšem ještě nikdo z evropských politiků dosud neřekl na rovinu a nahlas to, co řekl Eduard Heger ujistit europoslance slovy o tom, že samozřejmě naše vojáky do války pošleme, to si dosud nikdo z politiků v EU netroufl, ani Petro Fialenko, kterého to teď bude mrzet, že nebyl první. Milan Uhlík se ptal zcela jasně, jestli je slovenská vláda ochotná poslat na Ukrajinu i slovenské vojáky do války a premiér Heger na to odpověděl, že samozřejmě ano. Je úplně jedno, že Ukrajina není členskou zemí NATO, protože má podepsané s evropskými zeměmi jiné mezinárodní smlouvy, bilaterální dohody, které mají stejnou závaznost jako závazky NATO. Tento názor zazněl v jednom z posledních pořadů Vladimíra Solověva na ruské televizi. A na to se zapomíná, nejde jen o NATO a jeho článek pět kolektivní smlouvy. Jde totiž i o bilaterální smlouvy mezi Ukrajinou a jednotlivými zeměmi NATO. Dodnes nevíme, jaké tajné smlouvy byly podepsány mezi Kijevem a zeměmi EU v poslední době. Je jasné, proč fialová vláda usiluje o změnu ústavy, aby mohla bez souhlasu parlamentu až na 60 dnů vysílat české vojáky do ciziny. Jenže pokud takové mezinárodní smlouvy o poskytnutí pomoci existují, Potom je nutné změnit i ústavu. Potichu, aby se gumové hlavy voličů nevylekaly. Takže Slováci už vědí, že půjdou na frontu na Ukrajině, pokud o tom rozhodne NATO nebo Kiev, protože na Slovensku se o tom nerozhoduje. Dobré vědět a podle toho se zařídit, a to zavčas a dopředu. Pro Slováky je Hegerův výrok první signální, prvním varováním, že už tohle není žádná sranda. Z Nové republiky je článek Zdeňka Koudelky Cenzura webů a správní soudy. Kdo nese vinu? Rezignace na účinnou soudní ochranu. Rozsudek nejvyššího správního soudu z 20. ledna 2023 Potvrdil rozsudek Městského soudu v Praze, který odmítl žalobu proti tomu, že vojenské zpravodajství doporučilo zablokování některých vládě nepohodlných webů. Důvodů pro odmítnutí bylo více. Za zásadní z ústavního pohledu považuji, že soudy odmítly žalobu, protože vojenské zpravodajství zablokování webů jen doporučilo, což hodnotí jako nezávazný podnět, nikoli závazný pokyn. I když odpůrce cenzurního zásahu proti vládě nepohodlným webům rozsudek nepotěšil, na všem špatném lze najít něco dobrého. Pozitivní je, že vyloučením odpovědnosti Vojenského zpravodajství a Ministerstva obrany zůstává Černý Petr odpovědnosti Združení CZNIC a mobilním operátorům, které vypnutí webu provedly. Chtěli vládě zapatolízat cenzurou vládě nepohodlných webů a teď zůstali v odpovědnosti za tento krok sami. Prostě jako Miloš Jakeš, kůl cool v plotě. Nesou právní a z toho plynoucí finanční odpovědnost. Ovšem je správné, že z toho spoluviník cenzury vojenské spravodajství vyklouzne. Doporučení podle soudu není pokynem, takže prý o nezákonný zásah státu nejde. Ovšem, soudy ignorují vládou vyvolanou atmosféru, kde předseda vlády nepravdivě tvrdil, že jsme ve válce, byť válka naším státem vyhlášena nebyla. V daném válečnickém riku premiéra i vlády si adresát mohl vyložit doporučení vojenské složky jako mocenský pokyn. Ústava stanoví, že státní moc lze vykonávat jen na základě zákona. Tento princip se vztahuje na celou vrchnostenskou činnost státu při výkonu státní moci. Stát nemůže činit ve vrchnostenské oblasti, co chce. Je-li zakázán cíl, je zakázána i cesta k tomuto cíli. Pakliže stát nemůže vydat rozhodnutí o popravě, nemůže osmrt člověka požádat či doporučit nějaké společnosti vraždy SRO. Stát, který má ústavně zakázanou cenzuru, nemůže cenzurní zásah doporučovat. A přesto tak vojenské spravodajství učinilo a správní soudnictví nezasáhlo. A kdyby vojenské spravodajství doporučilo zabití člověka, řekl by nejvyšší správní soud také: To nás nezajímá, to bylo jen doporučení. Ale může něco takového stát doporučovat? A když vojenské spravodajství požádá dodavatele elektřiny, aby vládě nepohodlné reptaly odpojili od elektřiny, i to správní soudnictví pokryje tak, že žalobu zamítne. Vypnutí vládě nepohodlných webů byl nezákonný zásah na doporučení státu porušující ústavní zákaz cenzury. Navíc šlo o zásah vojenské složky do vnitřních poměrů ve státě. Když vojsko je primárně určeno k obraně země proti vnějšímu nepříteli, ne k omezování svobod a práv občanů uvnitř státu, jde o nebezpečný zásah ozbrojené složky do politického života ve státě, který nepřekvapí v Jižní Americe, ale ve Střední Evropě není zvyklostí. projde vojenskému spravodajství a ministerstvu obrany takové zneužívání ozbrojené moci ve vnitřní politice státu, bude se opakovat. Podíváme-li se do historie, pak by nejvyšší správní soud možná zasáhl při odvozu Karla Havlíčka Borovského do Brixenu, pokud by to výslovně nařídilo výdeňské ministerstvo vnitra. Pokud by o to však jen požádalo nějakou bezpečnostní agenturu, či by jí to doporučilo, tak by v tom soud zneužití moci neviděl. To je rezignace na účinnou soudní ochranu a funkci správního soudnictví jako hradby proti zneužívání vládní moci. Soud posvětil cestu, jak formou doporučení mocenského aparátu skrze soukromé společnosti zasáhnout proti vládě nepohodlným a nepodvoleným. No a teď si dáme i nadhled live. Ceny paliv jsou v pohybu. Nečekejte nijak zvlášť odbornou analýzu trhu s ropou. Zapojíme prostou logiku. Pohyby cen této komodity jsou v celku předvídatelné. Prostě budou stoupat tak dlouho, dokud se situace ve světě neuklidní a nebude pohřben Green Deal v Evropě. Občasný výky směrem dolů bude příjemným překvapením, ovšem většinou jen krátkodobým. Abychom pochopili situaci, kdy za PHM, tedy za pohoné hmoty, platíme mnohem více než před pár roky, je třeba si uvědomit, že nenasytnost obchodníků s čímkoliv postupně stoupá. Byly doby, kdy byl nejznámějším ropným produktem petrolej, poté přišla na trh auta, ovšem v minimálním počtu, navíc se experimentovalo s pohonými jednotkami. Ve hře byl parní stroj, spalovací motor, turbína či elektromotor. Dnešní počet uživatelů dopravních prostředků dosahuje závratných čísel. A samotná ropa pohání mnoho dalších zařízení a je využívána i v jiných odvětvích průmyslu, navíc na celém světě. Ropa měla dle pesimistů už dávno dojít, přitom jsou nalézána další obrovská ložiska a dle posledních výzkumů si naše planeta tuto látku vyrábí i v současnosti. Cenu ropy pak vytváří více faktorů. Zájem o ní je vysoký, zemí schopných ji dodávat relativně stabilní. A jejich bohatství je většinou závislé na možnostech a rozsahu dodávek. Bohužel je tato komodita tak žádaná, že se na tvorbě konečných cen produktů spojených s tímto tekutým zlatem podílí a přiživuje mnoho dalších subjektů, účastnící se zpracování a navazující výroby. Ovšem největší přísavkou jsou samotné státy a jimi vytvářené daňové zátěže. Platíme-li u stojanů vysoké částky, posíláme tak státu neskutečné množství peněz. A každé zdržení odtěžařů se promítne i do zisku jednotlivých státních rozpočtů. Jezdíte, tak plaťte. Důsledky vysokých cen se poté projevují i v jiných sektorech, tedy v dopravě, prodeji zboží, prostě všude. Nesmíme zapomenout ani na marže prodejců PHM. Jak je možné, že ono a pár malých distributorů dnes prodává naftu za 33,50, zatímco MOL, Shell, EMV tu samou kapalinu dodávají za 39,90? Přes 6 korun na litru dýzlu navíc? To není o nových a starých zásobách, to je prostě rozdíl mezi obchodníkem a lichvářem. Přesto opakujeme, že největším zlodějem je státní moc. Evropská unie se rozhodla snížit závislost na ruské ropě tím, že ji bude kupovat dražší a obloukem přes jiné státy. Pokud si myslíte, že něco podobného je možné jen v Kocourkově, pak v něm vítejte. Vzhledem k tomu, že rafinérie bývají nastavené na určitý druh ropy, jinou než ruskou ani zpracovávat neumíme. Asi to jde upravit, nicméně zatímco ruská k nám teče ropovody přímo z místa těžby, ostatní musí cestovat různými způsoby, což z nich dělá dražší produkt. Bruselští demagogové tedy spustili Green Deal, jehož rádoby cílem je uhlíková neutralita a elektrifikace dopravy, ve skutečnosti jde o snížení závislosti na ropě jako takové a vynulování mobility obyvatelstva. To se týká dopravy, v ostatních oblastech je cílů více. Například vyvlastnění domů, omezení soukromého vlastnictví a podnikání, potravinové soběstačnosti jednotlivců i celých skupin obyvatelstva. Z Green Deal se stal mocný nástroj potlačující v dnešní Evropě jakoukoliv svobodu. Tvrzení, že elektrifikace dopravy je jen další a nutný stupeň vývoje je lživé a značně uspěchané – to proto, že samotná výroba elektřiny, její ukládání a skladování, také expedice naráží na zásadní technologické problémy a nedostatečné technické znalosti současné generace lidstva. Jistě, v budoucnosti půjde o reálnou možnost a alternativu, dokonce asi prioritní, jenže čas vhodný k masovému využívání ještě nenastal. Evropská komise vše tlačí přes závit a pouze tím jen zdražuje náklady na život. A to ve všech sférách. Agresivní likvidace všeho spojeného s uhlovodíky bude mít neblahé následky a naprosto postrádá logiku. Vrhá to Evropu do období zmaru, hledání se a těžkých hospodářských stát. Ano, víme, že jde o záměr. A je s podivem, jak snadno mu podléháme. Přerušení dovozu ruské ropy napřímo, navíc v době, kdy byla objevena nová velká ložiska plynu i černého zlata, navíc nebývalé kvality, bude stát Evropskou unii mnoho peněz a způsobí její úpadek. Nakonec dojde k uklidnění a trubky se zase naplní, ovšem do té doby nás čeká peklo na zemi. Lajenová nedávno prohlásila, že ruské bohatství má patřit všem a je třeba se s Ruskem vypořádat. O tom hovoří i Fiala a řada dalších představitelů EU. Jde samozřejmě o lež. Každý stát má své nerostné bohatství a Saudskou Arábii, Bahrajn, Kuwait či Brunejské království stojící na ropných ložiscích Evropská komise likvidovat nechce. Rusko ano. Vybrali si však špatný cíl, který lusknutím prstů vytvoří z naší části Evropy poušť nevhodnou k bydlení. Ti hlupáci scházející se v Bruselu, Davosu či sedící v jednotlivých vládách vůbec netuší, s čím si zahrávají. Američané si sedí na svém kontinentu a organizují z něj zlo, ovšem z bezpečí relativního, při schopnostech Ruska. Evropu považují za vhodné bojiště. Ropa do Evropy přestává z Ruska proudit a nahradit ji bude velmi drahé. Přidejme nenasytnost dalších subjektů na ní vázaných a díru ve státních rozpočtech. Pohoné hmoty jsou zbydlením, energiemi a potravinami pro stát jistým zdrojem příjmů, se kterým budou manipulovat dle svých příšerných plánů a potřeb. Nakonec ještě pár slov vyščených grázlem Billem Gatesem. Proč mi vyčítáte lety soukromým letadlem, když sám dělám tolik pro čistotu planety a jsem důležitým článkem systému přispívajícím k uhlíkové neutralitě? Je to volně přeloženo a přesně to vyjadřuje přístup tvůrců Green Dealu doložený zaparkovanými tryskáči v Davosu. My to vymyslíme, vy to budete dodržovat. Ale my nikoliv, Protože jsme proto udělali tím vytvořením nesmyslu nejvíce. Takže elity si budou létat, vozit zadek v limuzínách, přetápět obrovské prostory luxusních vil a bazénů a zbytek bude strádat. A kdo bude chtít déle žít po svém a třeba jezdit na benzín, řádně si to zaplatí. Jsme opravdu takoví idioti? Na závěr dnešního monitoru jsem připravil svět Michaila Onufrienka a to hned dvakrát. O zásadových principech zásadového západu. Západ Rusku nikdy neodpustí, skandují s huhláním a pilně koulí očima. Množství toho, co Západ neodpustí, se v posledních pětistech letech mění v závislosti na aktuální mezinárodní situaci, a zahrnuje jakoukoliv akci Ruska, která je v rozporu se zájmy anglosaských elit. Nyní tedy zaznívá čerstvě složená hymna liberálního establishmentu. Neodpustit, protože byla porušena posvátná zásada nedotknutelnosti hranic. Neodpustit, protože byly porušeny posvátné zásady nedotknutelné pro Západ. A tak dále a tak dále. Poslouchat tyhle keci je směšné a smutné. Směšné, protože to neodpovídá realitě a historické zkušenosti. Je to smutné, protože ruská veřejnost těmto příběhům věří. Vážení krajané, západní integrita začíná tam, kde jsou peněženky, a tam také končí což představuje velmi přímočarý algoritmus. Za prvé, je demokratické a správné dělat všechno, co zvyšuje blahobyt západní elity. Za druhé, nedemokratické a špatné je vše, co ponechává tento blahobyt beze změny. A za třetí, cokoliv, co ohrožuje současný blahobyt západní elity, je terorismus a tyranie bez ohledu na to, kde, komu a proč se to děje. To jsou všechny zásady. To je celý v pravice. Budeme-li žít jednodušeji a velkoryseji, západ k nám bude bez ustání přicházet. Tak to byl svět Michaela Onufrienka poprvé a teď si jej dáme po druhé. Chcete-li pochopit, proč je celý civilizovaný svět v takovém srabu, neváhejte použít kalkulačku. Představte si situaci, kdy dlužíte až desetinu veškerého svého majetku, včetně vnitřních orgánů. Pokud nejste vyznavači hesla, jen zbabělci platí své dluhy, také byste znervoznili. Zlatá miliarda je tedy příkladně hysterická, protože umí dobře počítat. USA a Evropská unie dnes připomínají majory, kteří celý večer pařili a nyní začínají tušit, že se chystají předložit účet. Abychom pochopili, proč jsou na tom Evropská unie a Spojené státy výrazně lépe, ilustrujme jejich obchod s Čínou a Ruskem jednoduchou analogií. Koupil jsem si produkt, který jste vytěžili nebo vyrobili, a peníze, které jsem za ně musel zaplatit, jsem si převedl z pravé kapsy do levé a dal jsem vám strzenku se slovy: Budu blbec a zaplatím to. Kdo si myslíte, že v důsledku takové transakce zbohatl, vezmete-li v úvahu, že účtenky jsou v omezeném oběhu a peníze jsou v oběhu celosvětovém. Problémem však je, že účtenky již nejsou přijímány a brzy za ně nedostanou ani facku. Nebo je dokonce mohou předložit k placení? Co se dá dělat? Existuje pouze jediné východisko zabít věřitele. To teď dělá demokratická část liberálního lidstva. Není to poprvé? Profesionálové. Neměli však začínat s Ruskem. Máš problém, příšero. I jsme na konci. Víc času už k dispozici nemáme. A proto se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kali svobodného rádia do zítřka loučí ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.